Uhuhu, už je to tady zas. Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Jdeme se společně podívat na to, jak dopadnul první díl. Reaguji na ČSFR komentáře ke Kameni mudrců. Schválně chtěla jsem 300 lajků, uvidíme, jestli tam jsou. Vy blázni, je tam 489 lajků a samozřejmě 12 dislajků, protože se video spoustě lidem nelíbilo. Ale tak to je úplně normální, když komentujete hejt, dostáváte hejt. A já jsem ho dostala víc než dost. Dneska si teda zareagujeme na další komentáře z ČSFD a to tentokrát na druhý díl Tajemná komnata. Jdeme se společně podívat na to, jaké nejhorší komentáře schytal právě film Harry Potter a Tajemná komnata. 871 komentářů. To je o hodně méně, než bylo u prvního dílu, ale uvidíme, co tady zase vyplodili. Dáme si tam zase podle hodnocení a sjedeme na poslední, tady 44. Dobré ono? To vypadá jako, že jsou tady úplně ty stejný lidi, kteří komentovali první díl, tak to mi přijde už úplně jako mimo. Tak toto šlo absolutně mimo mě a žiju. Hele, chlapče, ty už si to komentoval u prvního dílu, tak to je skvělý. Koukám, že se tady objevují všechny známý jména. Z prvního dílu reaguju na komentáře na ČSFD. Máme tady třeba Flamariona. Noční můra pokračuje, druhý návrat do stojatých bradavek zvedal po světě údy a pěli se ódy. Potěr to nezvládl ani tentokrát a to i přesto, že se mu v prvním díle povedlo vyhonit, tedy dohonit kuličku. Tenhle ten týpek si myslí, že je vtipnej, ale mě to moc vtipný nepřipadá. Spíš by si asi měl najít holku. Cabaret 24 napsal, perverzní. Můžete mi někdo říct, co je perverzního na Harry? Jako kdyby to bylo o něčem jiném, jo? Tak řeknu OK. It's Levioso. Levioso. Ale co je perverzního na Tajemné komnatě? Koukám, že tady budeme reagovat vlastně úplně na všechny lidi, kteří už byli v minulém videu, ale proč ne? Josie a Didmus nám tady píše tralala. Znovu ta samá hrůza, špatný humor, vykrádání cizích knih a scénářů, trapné scény, dialogy, zápletky, hrozný český překlad, zlé myšlenky schované za dětskou nevinností a spoustu peněz, které by si dali mnohem lépe využít, skončilo v haji. Tak jo, tak přemýšlím, že já jsem asi do toho záchodu dala hodně peněz. Náš známý Jeržik. Totéž co u předešlého dílu, účastník top 30 nejhorších filmových zážitků roku 2002 a vede top 5 nejhorších filmových zážitků roku 2002 v kině. Lobotomie análním otvorem by nemohla být horší. Lobotomie análním otvorem? Tak to mě zajímá. Aha. To je blbost, prosím tě, co to meleš? Jsem se tady kvůli tobě napálila. Teď nevím, kdo vypadá hůř, jestli ty nebo já. Asi já. Nevadí. Dost bylo Harryho, nesnáším Harryho. Už ani z té největší nudy ho nechci nikdy vidět. Tak na něj nekoukej. Ricky Fitz dal jednu hvězdičku. Jako sorry, film, ve kterém je Eva Watson většinou času šutr, prostě nemůže dostat víc. Tohle ten komentář mě aspoň rozesmál, protože vím, že spousta kluků právě ve třídě na základce tak se koukali na Harryho Pottera kvůli Hermioně. JR54. Ahoj, JR. Harry Potter zrovna mezi mé filmové oblíbence nepatří. O, ale už dostal dvě hvězdičky, to těž nechtí. Dauby píše... Podstatně horší než jednička. Dobře natočené po technické stránce, ale dlouhé a nudné. Proč 2,5 hodiny, pro boha? Na sledování dalších dílů série už nemám výdrž. Dobře, na další díly se nekoukej. A 2,5 hodiny? Sakryš, teď to je málo. Četl jsi knížky? Určitě napište mi dolů do komentářů, co si o tom myslíte. Chtěli byste filmy Harryho Pottera, aby měly tak 7 hodin? A nejspíš poslední díl Relikvie smrti tak 12, 15, možná ještě víc? Renu nám píše. Všechno nakonec dobře dopadne, všechno se vrátilo do normálu, nikomu se nic nestalo, literární předloha byla většinou dodržena, ale k dokonalosti chybělo ještě hodně. Musím s tebou souhlasit v tom, že k dokonalosti chybělo ještě hodně, samozřejmě, z každého filmu jde vymáčknout víc. A to, že to všechno dobře dopadlo a že se to vrátilo do normálu, je kvůli tomu, že je to nejdřív psaný jako pohádka pro děti. Jak když jsem třeba byla v knihovně úplně poprvé a hledala jsem tam Harryho Pottera, tak jsem se docela divila, že to patří právě do pohádek. A celá série, což mi připadá, že tak od trojky už to moc pro děti není. A nebo si podívejte na 6 nebo na 7. To už je tak trochu horor.
Musím říct, že tenhle ten díl má mnohem lepší hodnocení na Hvězdičky, než měl ten předchozí, což mě trošku mrzí, protože si pořád myslím, že jednička je mnohem lepší. Tady máme komentář od Michal Hům. Hrdině jsem vydržel až do utkání v nějaké hře, při které se mělo lítat na košťatech. To byl fanfrbál. Pak už mi bylo přesílku dobře se svými režijně zvládnutějšími sny. Nechci vědět, co jsi dělal, ale chválím tě za to, že jsi ten film vypnul, protože proč koukat na něco, co mě nebaví. A ty dvě hvězdičky jsou v pohodě. Pořád lepší, než tam napsat odpad. Evandr. Citelně slabší než první díl. Pohádka pro děti to již není, ale pro dospívající či dospělé je to jen slátanina mnoha různých událostí. Věřím, že kniha je zpracována lépe. Máš pravdu, kniha je zpracována dokonale. Je to slabší i podle mě než první díl, to o tom žádná. A pohádka pro děti, před chvilkou jsem to říkala, Harry Potter není tak úplně pro děti. Těžko říct, jak to Rowlingová vlastně zamýšlela, ale postupně se do toho zamotávala a zjišťovala, že čtenáři společně s Harrym rostou a tak jim to chtěla připodobňovat. Protože nemůžete nechat pořád Harryho ve stejném věku. To by bylo divný. Filip píše. Příšerný díl, asi nejslabší díl ze všech, hodnocení 40%. 40% ještě jde. Osobně nemůžu souhlasit, já mám za nejhorší díl jiný díl, nebudu vám říkat který, protože ono k tomu stejně dojde. Stružák. Ze zpětného pohledu ještě horší než jednička, je to zkrátka až moc podobné. Pochvalu si zaslouží Lucius Malfoy a zřejmě se z toho stane tradice, také Severus Snape. Závěr filmu, boj s baziliškem, má náboj, šťávu, ale první dvě třetiny filmu se hrozně vlečou. Vtěsnat film do 2 hodin a hned mohlo být o hvězdu víc. Nedávala bych ho kratší, je pravda, že je to takový trošku vleklejší, ale proč ne? Tohle je aspoň super komentář. Tady je napsáno, proč dává 2 hvězdičky, proč nedal víc, co se mu na tom líbilo. Jo, takhle by měly vypadat tady ty komentáře na ČSFD, když komentujete nějaký film, protože občas ty komentáře jsou na facku. A přečteme si dneska poslední komentář, kterou máme tady od uživatele jménem, tak doufám, že ten komentář nebude takovej. Podle mě o hodně horší než první díl. Jediný pozitivum, který jsem na tomhle dílu viděl, byl ne až tak trapnej konec, jako byl v jednice, ale to ostatní to bylo hrůza. Celý film byl vlastně jenom o tom, jak Harry s někým soutěží nebo bojuje a pokaždý slavně zvítězí. Každý se raduje a samozřejmě ten, kdo byl poražen, je strašně na a rychle utíká, poprvé to ještě šlo. Ale když už se to opakovalo po několikátý, tak mi to přišlo spíš k smíchu. Stejně tak už mi hodně vadí, jak kamkoliv Potter přijde, tak tam ho znají a strašně ho obdivujou a žasnou, jak je skvělej. Samozřejmě, že chápu, že Potter je slavný kvůli svý jizvě na ksichtu od Voldemorta, už je to tam trochu moc opakovaný. Další věc, co se mi tam na tom nelíbila, je Harry Potter v roli akčního hrdiny, který kosí hada, respektive ho probodne. To se do takovýhle filmu opravdu moc nehodí a ještě když ho zabije, takovej smrkáč. Celkově mi připadalo, že se to celý snažili udělat akčnější, rychlejší a občas temnější. To se sice povedlo, ale spíš filmu ubralo. Co si o tomhle komentáři myslíte? Jako jo, taky mě strašně štve, že neustále zmiňujou, že Harry je slavný, ale on je slavný a pro tenhle svět kouzel je hodně důležitý, protože díky němu padlo zlo, teda který se díky němu zase objevilo. Co si o tom myslíte? Já třeba Harryho Pottera a Tajemnou komnatu mám hodně ráda, protože se tam objevuje jedna z mých oblíbených postav a to je Zlatoslav Lockhart. A celý ten film je docela fajn. Já si nemyslím, že by to byla taková srágora, jak někteří tvrdějí. Co si o tom myslíte? Máte rádi Tajemnou komnatu? Jestli ano, napište mi to dolů do komentářů. Napište mi svůj vlastní názor na tenhle film. A pokud byste chtěli další díl, kde budu reagovat na Vězně z Azkabanu, tak mi sem hoďte 300 lajků. Dneska to určitě nebylo tak strašně vtipný a trapný, jak někteří psali u minulého videa, ale uvidíme, třeba se to někomu líbilo. Moc krát vám děkuju a budu se na vás zase těšit u dalšího videa. Oh.